Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, zhrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů, ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj, Vilkův i Lukasův vsazený tiket, detailně se rozebereme šlágr kola mezi Arsenálem a Tottenhamem, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Zajímavosti. Manchester City sice vyhrál pouze 1-0, ale s naprostou dominancí. Na střely zvítězil 23-0 a držení míče bylo v jejich prospěch 82% ku 18. No, byla to doslova hra na jednu branku. Bohužel se ve stejném zápase ale znovu zranil Kevin De Bruyne, který prožívá, co se týče zranění, naprosto hororovou sezónu. Lukaku střelil už druhý zápas v řadě, 2 góly. Bývalý trenér Liverpoolu Brendan Rodgers debitoval s Leicesterem, ale první zápas bohužel prohrál 2-1 s Watfordem. Son přiznal, že po první sezóně chtěl opustit Tottenham a vrátit se zpátky do Německa, ale Pochettino ho přesvědčil, aby ještě zůstal, no a teď už to všichni známe. Je z ní obrovská hvězda, jeden z hlavních tahounů Tottenhamu. Výsledky zápasů: Tottenham Arsenal 1-1, Manchester United Southampton 3-2, Wolves Cardiff 3-2, Bournemouth Manchester City 0-1, Brighton Huddersfield 1-0, Burnley Crystal Palace 1-3, West Ham Newcastle 2-0, Watford Leicester 2-1, Fulham Chelsea 1-2, Everton Liverpool 0-0. Chybět samozřejmě nesmí ani vsazený tikety u maxi typu, takže pokud chcete bonus až 2000 korun, odkaz máte v popisku, tak na to mrkněte a stačí tam zadat kód Fotbal Netradičně a zbytek už vás to všechno navede přímo na webu. Co se týče našich vsazených tiketů, tak Vilko úspěšný nebyl, když mu nevyšel zápas Interu ani Dortmundu, ve kterých oba týmy prohrály. Já jsem byl s tipy stejně jako v minulém kole úspěšný, když mě popravdě trochu zachránil Lukaku, díky kterému vyhráli United, a vyšel mi také tip na vítězství milánského AC. Úspěšný tentokrát ale nebyl ani Lukas, jehož zradila italská liga, nejdříve římské AS a následně také Neapol. Hvězdou kola je pro mě stoper Evertonu Michael Keane. Hrdina v utkání s Liverpoolem především díky fantastickému skluzu při samostatném úniku Salaha, který se už chystal k zakončení, ale Keane mu míč na poslední chvíli vypíchl a zachránil tak bezbrankovou remízu a bod pro Toffees. Kromě tohoto zákroku si připsal ještě 4 obrané zákroky a celý zápas působil jistě, no a pomohl Pickfordovi k čistému kontu. Zároveň mu budou děkovat nejenom fanoušci Evertonu, ale ještě možná větší radost budou mít fanoušci bledě modré části Manchesteru, protože, no, jak si řekneme ještě na konci videa, máme nového lídra Premier League. Objevem kola bude Gibbs White, hráč, kterého jsem do téhle rubriky chtěl zařídit už několikrát, ale vždy ho přeskočil jiný hráč, každopádně talentovaný, teprve 19-letý záložník je součástí kádru Wolves. Proti Cardiffu dostal dokonce šanci v základu, což není úplně častý, protože letos Premier League už nastoupil do 20 zápasů, ale 16krát to bylo z lavičky. Jeho výkon proti Cardiffu nebyl nějakým způsobem úžasný, že by mě ohromil a tak dále, ale spíše jsem chtěl ukázat dalšího mladého hráče, který má potenciál a určitě se ho vyplatí sledovat. Stále se musí ještě hodně zlepšovat, ale bezesporu potenciál, který v sobě má, tak je obrovský a uvidíme, kam až to může dotáhnout. O zklamání kola asi není pochyb. Pokud máte možnost rozhodnout takhle prestižní derby jen několik minut před koncem, ale zahodíte penaltu, tak je jasný, že to lidi budou řešit. Řeč je samozřejmě o Aubovi. Nejenom, že zahodil klíčovou penaltu, ale následně se mu nepovedlo míč ani dorazit do téměř odkryté branky a při samostatném úniku na Jorise špatně zpracoval míč, čímž dal možnost na obraný zákrok Sisokovi. Tohle se Aubovi určitě nepovedlo a možná trošku frustrace, že nastoupil z lavičky. Každopádně myslím si, že na jeho výkony to dlouhodobě nebude mít nějaký vliv, vrátí se zpátky do základu, ale derby proti Tottenhamu, to se mu rozhodně nepovedlo. Jak už jsme zvyklí, tak ani tentokrát nesmí chybět hrubky rozhodčích. V tomto kole vám ukážu pouze jednu, ale ostatní už budou v konkrétním rozboru utkání mezi Tottenhamem a Arsenálem, kde jsme našli hned 3 velké chyby, ale co se týče téhle rubriky, tak zatím vám ukážu pouze jednu a bylo to v utkání proti Manchester United proti Southamptonu, ve kterém rozhodčí pomohl rudým ďáblům, konkrétně u gólu Lukaka na 2-2, který byl kolenem v offsideu, ale rozhodčí to přehlédl a branku nakonec uznal. Zápasem kola bylo samozřejmě londýnské derby mezi Tottenhamem a Arsenálem. Spurs se snažili udržet aspoň teoretickou šanci v boji o ligový titul a Gunners bojovali o udržení 4. místa před United. Rozhodně tedy bylo o co bojovat a už samotné derby mezi těmito celky je extrémně vyhrocený, což se potvrdilo i dnes, když se v závěru nechal vyloučit Torreira. Zápas nakonec skončil remízou 1-1, ale my si ho půjdeme postupně rozebrat, proč tomu tak bylo a zároveň si ukážeme hlavní šance tohle zápasu. Tottenham často mění formace a pro sobotní derby s Arsenálem se Pochettino rozhodl pro rozestavení se 3 stopery, konkrétně 3-4-1-2, s tím, že vzhledem k absenci Aliho zaujmul pozici pod Rota Eriksen. Co se týče absencí, tak kromě výše zmíněného Aliho bych
bych ještě poukázal na Harryho Winkse, který šel v letošní sezóně extrémně nahoru a patří ke klíčovým hráčům Tottenhamu. V sestavě ho nahradil Wanyama, ale co se týče technických schopností, tak nikdy nemůže se dostat na stejný level, na jakém je Winks, zvlášť v jeho letošní formě. Takže samozřejmě, takže první takový point, když jsem viděl sestavu, říkal jsem si, bez Winkse to nebude asi tak úplně jednoduchý. Zvlášť Wanyama, který má s míčem problémy a dlouhodobě byl zraněný. Podobně tomu je také u Emeryho, který se stejně jako Pochettino nebojí experimentovat s různými herními styly, ale Arsenal pro změnu vyrukoval se 4členou obranou a s Mustafim netradičně pozici pravého beka. Překvapení jsme se dočkali i na levé straně obrany, kdy pouze na lavičce zůstal Kolašinač, před kterým dostal přednost Monreal, což byl ze strany Emeryho jednoznačně taktický tak, aby se beci tolik nevysouvali, protože Kolašinač naopak vyniká při útočení a pravděpodobně je to, co se týče ofenzivy, nejlepší levý bek ligy, ale přece jenom při bránění má nějaký problémy. Ještě větší překvapení bylo ale vynikání nejlepšího střelce Auby, čemu se ještě dostaneme v průběhu videa, a na lavičce zůstal také Mesut Özil. Přednost dostala dvojice Lacazette Ramsey. V prvním poločase bylo velice důležité napadání ze strany Arsenalu, které vedl Lacazette, a vzhledem k tomu, že Tottenham nastoupil se třemi stopery, tak ho podporoval ještě Ramsey, který je mimochodem při pressingu absolutně vynikající, nejenom po fyzické, ale zároveň po taktické stránce. Klíčovým důvodem, proč se Tottenhamu v prvním poločase nedařil přechod do útoku, byla absence právě výše zmíněného Harryho Winkse, protože Wanyama ani zdaleka nemá jeho kvality v práci s míčem, což se samozřejmě muselo projevit. Po úvodním gólu se ale Arsenal stáhl, omezil pressing a míč přenechal hráčům Tottenhamu. A to byl kámen úrazu. Výše zmíněná absence Winkse a zařazení Eriksena blíže k útočníkům způsobilo, že tvorba hry byla na dvojici Sissoko Wanyama, což jsou hráči, jejichž přednost je úplně někde jinde, než v práci s míčem. Problémem Tottenhamu byla nejenom absence kreativity uprostřed hřiště, ale také chyběly náběhy Aliho za obranu, které Eriksen přirozeně nemohl vyplnit, protože je typologicky úplně jiný. První půli tedy Tottenham držel míč, ale absolutně neefektivně. O poločas přišel do hry Torreira místo Genduziho, což je pro Emeryho už typický, ale neviděl bych tom úplně špatný výkon Genduziho. Určitě to nebyl výkon, za který by musel jít dolů o poločas, ale Torreira je pozičně lepší a Emery chtěl mít v druhém poločase pevnější střed hřiště a být o něco lepší směrem dozadu. Pouze o 10 minut později využil Emery i druhé střídání, když do hry poslal Aubu za Lacazetta. Čistě kus za kus, takticky se nezměnilo vůbec nic. No a teď se postupně přesuneme na nějaký šance zápasu, respektive aby jsme si připomněli, kdo mohl vstřelit kdy branku. První šanci zápasu měl Lacazette, ale slabší levačkou branku netrefil. Co mě ale zaujalo, že se prakticky nikde neřešilo, byla situace před prvním gólem zápasu, protože Kane měl celkem solidní šanci, ale příliš dlouho otál se zakončení, až ho doběhli obránci Arsenalu a z následného protiútoku otevřel Ramsey účet zápasu. Vše to ale bylo zaviněné obrovskou minulou Davinsona Sancheze. Zároveň si ale všimněte, jak vysoko se pohybovala obrana Spurs. Sancheze můžete vidět jako posledního hráče před kruhem na půlce soupeře. To je extrémně vysunutá defenzíva. Chyby Sancheze ale využil Lacazette, který přesnou přihrávkou poslal Ramseyho do úniku, který obešel Llorise a otevřel účet zápasu. Krásné rozloučení se severolondýnským derby. Tottenham si ze hry nevytvořil prakticky nic, ale první velkou šanci měli ze standardky a Kane dokonce proměnil, ale následně byl jeho gól kvůli offsideu odvolán. Mimochodem, správně, byl to offside. Následovala obrovská dvojšance Tottenhamu. Nejdříve Eriksen trefil Lena a následnou dorážku Sissoka vytáhl fantastickým zákrokem znovu Leno. Další šanci už měl Arsenal, konkrétně znovu Lacazette, ale ani tentokrát branku netrefil. Jediná větší taktická změna přišla od Pochettina, který do hry poslal Llorenteho a přepl na rozestavení se čtyřmi obránci, přesunul Dannyho Rowse do středu zálohy vedle Sissoka a před nima byla dvojice Eriksen a Lamela na pozici falešných křídel pod Llorentem a Kaneem, kteří byli na samotném hrotu útoku. Každopádně nic extra se nezměnilo, pouze Tottenham začal hrát více přímočaře, využíval fyzické schopnosti Llorenteho a nedá se říct, že by se něco extra úplně změnilo. Pořád Tottenham držel míč, ale Arsenal byl silný v protiútocích. Co se týče vyrovnávajícího golu, tak prvním problémem byl fakt, že Kane byl v offsideu. Jo, tam prostě není o čem debatovat, byl v offsideu. Je to prostě fakt, takže pokud bychom měli k dispozici VAR, tak branka neplatí. Respektive penalta se vůbec nepíská, protože před penaltou byl Kane v offsideu, takže prostě tenhle gol by neplatil. No, to nic ale nemění na tom, že následně přišel naprosto hloupý fal Mustafiho, který Kanea přistrčil ze zadu a sice to nebyla penalta z kategorie jednoznačných, ale jednoznačně správně odpískána. Nemůžete do Kanea vletět v takové rychlosti a naběhnout mu prostě dozad, ze zadu. Jo, každopádně absolutně zbytečný zákrok, protože Kane ani nebyl v pozici, kdyby mohl přímo ohrozit branku. Jo, tam pravděpodobně by míč stejně měl Koscielny, případně OK, i kdyby Kane zakončoval, byl by prostě ve velkém úhlu a mezi dvouma protihráčima, takže by měl hrozně těžký v takovéhle pozici ohrozit branku. Ale Mustafi fauloval a Kane následně penaltu proměnil, srovnal na 1-1 a udržel si 100% úspěšnost pokutových kopů v letošní sezóně. Kopal jich 5 a všech 5 proměnil. Penaltu nakonec měli také Gunners, ale jestli byla penalta Kanea přísná, tak zákrok Auby neměl s penaltou absolutně nic společného. Jeho pád mi spíš připadal, že prostě sebou zkusil hodit na zem, no a
rozhodčí mu to sežral. Karma ale nakonec zafungovala a Alba penaltu neproměnil. Nicméně, ještě než celou situaci přejdeme, tak se podívejme na postavení Vertonghena v momentě, kdy Alba kope do míče. Jo, prostě nizozemský obránce ve službách Tottenhamu už byl 3 metry ve vápně, což se následně ukázalo jako naprosto klíčový, protože to byl právě on, kdo stihl následnou dorážku Alby ještě zablokovat a byl za hrdinu. Každopádně podle pravidel se penalta měla opakovat a Alba měl dostat druhou šanci. To znamená, už máme třetí chybu rozhodčího v tomhle zápase. Takže asi tak. Ale v první řadě ta penalta neměla být vůbec odpískána, takže potom bychom nemuseli řešit, jestli by měla být nebo neměla být opakována. Celý zápas probíhal ve velice podobném duchu. Tottenham držel míč, ale Arsenal vypadal nebezpečný a nakonec měl i blíže k vítězství. Pochvalu si zaslouží především Emery za vynikající taktický plán a vyšel mu i risk, když nechal několik klíčových hráčů na lavičce. Nakonec ale získal pouze bod. Nemění to nic na tom, že si Arsenal z mýho pohledu zasloužil vyhrát a byl k tomu vítězství určitě blíže. No a my můžeme pomalu přejít na tým týdne. Nad nasazením kepy visel otazník, ale po včerejším výkonu se všechny otazníky můžou hodit do koše. Nejdříve fantastickým zákrokem vyrazil volej Mitroviče a poté v závěru předvedl další důležitý zákrok při klíčové hlavičce Mitroviče a udržel vítězství pro Chelsea. Každopádně zákrok kola předvedl Leno z Arsenálu, ale upřednostnil jsem kepu i kvůli tomu, co se v posledních dnech s jeho jménem dělo, i že na něj byl takovýhle tlak, tak předvedl světový výkon. Na pozici pravého beka jsem uvažoval o Valerim, který odehrál velice dobrý zápas proti Manchester United, ale nakonec jsem zvolil dominantního Van Bissaku z Crystal Palace, který si připsal až 7 úspěšných obranných zákroků, ale také asistenci, když přízemním centrem našel Batshuayi. Znovu naprosto vynikající a letos na mě udělal obrovský dojem, zatím nejlepší pravý back Premier League v letošní sezóně. Uprostřed obrany nesmí chybět hráč kola Michael Keane a kolegu mu bude dělat Koscielnik, který se po zranění vrátil ve skvělé formě. Vymazal Harryho Kanea a nebýt hloupé chyby Mustafiho, pomohl by Arsenalu udržet čisté konto. Levého beka zaujme další hráč Evertonu, tentokrát letní posila z Barcelony Lucas Digne. Z zápasu až na jednu šanci vymazal Salaha, který se následně přesunul více do středu útoku, ale kromě perfektní defenzívy vytvořil pro své spoluhráče 4 šance, což je na beka vysoce na standardní číslo, zvlášť když si uvědomíme, že celkem si Everton v zápase vytvořil 7 šancí. Takže více než polovinu jich vytvořil sám Lucas Digne. Jak už jste si mohli všimnout, tak tentokrát jsem zvolil rozestavení 4-3-3, abych mohl do středu hřiště vybrat hned 3 záložníky. Začneme defenzivním tvůrcem hry Jorginhem. V úvodu sezóny jsem ho několikrát chválil, postupně se ale začal vytrácet, což bylo částečně osobní obranou na něj, ale také nedostatečnou rotací Sarriho, protože hrál prakticky každý zápas a téměř neměl možnost odpočívat, což je v Premier League smrtící. Proti Fulhamu ale vstřelil první gol ze hry v Premier League, vytvořil pro své spoluhráče 3 šance a udržel si úspěšnost přihrávek na 90%. Společnost uprostřed hřiště mu bude dělat defenzivní záložník West Hamu Declan Rice, který také vstřelil gol, když si naskočil na rohový kop Snodgrasse, ale především byl fantastický směrem dozadu. 7 úspěšných obranných zákroků mluví samo za sebe a znovu potvrdil, že v Anglii roste velice zajímavá generace hráčů. Posledním členem záložního trojlístku bude Andreas Pereira z Manchester United, který při absence zraněného Herrery dostal přednost před Fredem a odvděčil se Solskjaerovi kompletním výkonem. Fantastickou střelou z dálky vstřelil první gol na 1-1 a je nutno dodat, že to byl jeden z nejhezčích gólů tohoto kola. No a o pár minut později si připsal i asistenci na gol Lukaka, takže přispěl k otočení utkání na 2-1. Útočnou trojici povede z pravé strany Mkhitaryan, který sice nedal gol a ani si nepřipsal asistenci, ale pro Arsenal byl naprosto klíčovým hráčem a právě jeho klid v práci s míčem, rychlost přechodu do útoku a dostatečná představivost byly hlavními body protiútoku Arsenalu. Vypíchl bych především 2 kolmice na Albu. Z jedné byla penalta a z druhé jen díky špatnému zpracování nešel gabonský útočník sám na bránu. Uprostřed útoku nemůže být nikdo jiný než Romelu Lukaku. 2 naprosto klíčové góly slabší pravačkou, navíc v prostorech, kdy musel rychle a přesně zakončit, mluví prostě za něj. V neposlední řadě se jednalo o góly, které rozhodly o výhře zápasu. V soubojích s menšími týmy mu to zkrátka střílí. Levé křídlo zaujme Wilfried Zaha, nad jeho zařazením jsem uvažoval už minulý týden, kdy se paradoxně trefil 2x, ale přestože se tento víkend trefil pouze 1, tak měl velký vliv na hru Palace a připsal si 4 úspěšné driblingy, no a byl to právě on, na kom stála ofenzíva Palace. Co se týče ligové tabulky, jednalo se o naprosto klíčové kolo, protože se na první místo dostali fotbalisté Manchester City s tím, že už ale nemají o zápas víc, ale mají stejný počet jako Liverpool a oficiálně tedy vedou ligu. Body si naopak rozdělil Tottenham s Arsenalem, to znamená definitivní konec šancí Tottenhamu na titul a zároveň návrat United na 4. místo před Arsenal. Nesmíme ale zapomínat ani na fakt, že Chelsea má o zápas méně a pokud to zvládne, tak bude na 4. místě o bod před Manchester United. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, protože prostě ať se ti ukazují všechny videa. No a zároveň už je to nějaká chvilka, tak na mém osobním účtu vyšel vlog z Evropské ligy, kde jsem tam bral fanouška, podíval jsem se trochu do zákulisí, tak budete mít odkaz v popisku, tak na to mrkněte. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.